Jirko, jste překvapením letošní sezóny. Už v Madridu, když jste hrál challenge, jste naznačil, že vaše výkony budou vynikající. Vyhrál jste mistrovství České republiky na rány a teďka jste zůstal pouhé dvě rány od katu na turnaji nejvyšší evropské úrovně. Jak se vám dneska hrálo, co se na hřišti událo, jaký byly zajímavé momenty? No, začal jsem velmi dobře. Prvních pár jemek bylo docela dobrých. Potom teda čtyřka, pětka jsem dal bogey, takže to mě trošku vyvedlo z míry. Ale vrátil jsem se zpátky na par. Na osmice teda tu nějak nemám rád, tam jsem ztratil do stran. Ale řekl jsem si, že na druhý devíce to zkusím zase stáhnout. Dal jsem tam nějaký zase zbytečný bogey, pak jsem to hned vrátil dvěma birdy, ale pak už to nestačilo. No. Ale hrál jsem mi příjemně. No. Bylo to teda trošičku asi horší než včera, pocitově, ale hrál jsem mi pěkně. Honil se hlavou myšlenky na kat v průběhu kola, říkal jsi si, že já už jsem tím, jste si blízko. Já už jsem si tím prošel na té challenge. Vlastně myslím si, že nejlepší způsob, jak hrát, je vůbec se o ten kat nestarat, prostě si hrát svoji hru a buď to vyjde nebo ne. Jaký je máš další program teďka? Teďka mě asi čeká volno a na začátku září mám turnaj ve Španělsku a turnaj ve Švédsku, takže na to se teďka asi 14 dní budu připravovat. A potom mě ještě čeká finále Faldo Series, který se koná v Anglii někdy v říjnu, takže to bude vlastně můj asi poslední turnaj téhle sezóny. Jirko, děkuji za krátký rozhovor, blahopřeju k relativnímu úspěchu, protože přesto, že jste neprošel katem, tak jste se umístil velice dobře a těším se na další sledání s vámi. Díky.